Přístroj je zabalen v protinárazovém obalu, který doporučujeme uschovat pro případ transportu nebo zasílání přístroje kurýrem na preventivní servis nebo opravu. Obal řežeme opatrně, abychom uvnitř něco nepoškodili. Součástí každého balení je uživatelský manuál v češtině a elektrický adaptér do zásuvky. Nyní si vybalíme kompresní návleky. Kalhoty Balancer Pants jsou vybaveny dvěma řadami robustních zipů a je tak možné je přizpůsobit různým tvarům postav. V případě potřeby je možné kalhoty ještě zvětšit pomocí rozšiřovacích klínů. Pro komfortnější pocit v oblasti nártu mají tyto kalhoty na zadní straně v oblasti paty povolovací zipy k vytvoření botičky. Navíc mají unikátní fixaci kotníků a vývody hadic v oblasti lítek pro větší komfort uživatele. Bunda Balancer Jacket je vybavena zapínáním v zadní i přední části hrudníku, můžeme tedy zvolit obě varianty nasazení návleku. Velikost upravíme pomocí aretačních pásků v přední části. V případě potřeby je možné také bundu zvětšit pomocí rozšiřovacích klínů. Návleky s hadicemi tvoří jeden celek. Návlek, kalhoty nebo bundu připojíme k přední části přístroje tak, aby cvakla pojistka. Konektory nejsou levý nebo pravý, jsou tedy záměnné. V případě, že chceme návlek odpojit, uvolníme konektor stiskem nápisu PRESS a koncovku vytáhneme z přístroje. Zapneme hlavní vypínač na zadní straně. U přístroje nastavujeme tři parametry. Tlak v rozmezí 20 až 80 torů neboli milimetrů rtuti, čas procedury v rozmezí 15 až 90 minut, volbu programu. Přístroj umí pracovat v několika režimech. Unikátní patentovaný režim pretreatment pomáhá před přístrojovou drenáží vyprazňovat spádové lymfatické uzliny. Režim balancer pracuje na bázi peristaltické vlny. Režim intense pracuje sekvenčně, to znamená, že dochází k postupnému plnění všech komor. Zde je možné využít i režim gradient, tedy postupné snižování tlaku v jednotlivých komorách směrem ke středu těla. Přístroj umožňuje nastavit několik programových kombinací. Po zmáčknutí tlačítka Start, pokud procedura není nijak nuceně přerušována, přístroj automaticky provede všechny její části a na závěr se návlek automaticky vyfoukne. Nakonec vypneme na zadní straně pomocí hlavního vypínače.